jsou best practices ohledně DI v NET 2.1. Honza tomu dal trošku víc práce, tomu domácímu úkolu, a udělal pěkný srovnání. Já mám ten problém, že mám takovou deformaci používat pořád vývojovou verzi. Takže já v podstatě ty rozdíly už ani nevnímám, já vidím jenom prostě to, co je aktuální. Takže já vám povím, jak to funguje teď. Když to nebude moc zvonit, snad. No to furt zvoní. Jsem oka. No, tak. A on to nějak nepřeskakuje. Já si to kliknu tady. Fajn. Tak. Tak, co si v rychlosti povíme? Prolítneme teorii, potom si ukážeme, jak to funguje, a pak zase jenom v rychlosti, jenom prostě základní koncepci ukážeme, jak fungují rozšíření v nete. Tak fajn. Ohledně teorie a injektování závislostí do vašich tříd, tak jsou základní tři druhy způsoby, jak vkládat, jak získávat závislosti ve vašich službách a třídách, což je konstruktor, setter, property, a pak je taková zapovězená technologie různý magický způsob, jak tam ty závislosti dostat. O tom vám v rychlosti řeknu, proč to nedělat. Fajn. Takže konstruktor všichni známe, že jo? Normálně si napíšu konstruktor, napíšu název, vyžádám si nějakou proměnou a řeknu, že má nějaký konkrétní typ, a ten typ si uložím do nějaké vlastnosti té třídy a normálně s tím pracuji dál. Potom mám setter, to taky známe, doufám všichni. Rozdíl je v tom, že rozdíl je hlavně na úrovni jazyka, protože v PHPčku, když chci nějakou závislost v konstruktoru, tak tu třídu bez té závislosti nevytvořím. Ona ji prostě chce, když ji nedám, tak mě hodí nějakou chybu. Když tam mám setter na tu závislost jenom, tak mě žádnou chybu nehodí a já to můžu přehlídnout, nebo to někdo přehlídne, prostě může vzniknout nějaká chyba, takže je dobrý to brát jako takovou druhou možnost, když z nějakého důvodu není možný použít konstruktor. Ten konstruktor je prostě potřeba preferovat, protože je to lepší. Není důvod prostě používat settery ve většině případů. A pak máme nějaký property injection, což v podstatě je nejproblematičtější, protože PHP na úrovni jazyka proto má podporu jenom takovou, že si vystavíte tu property jako public. Nemůžete říct, že třeba nejde do ní zapsat dvakrát, nemůžete říct, že do ní nejde zapsat jinačí typ, protože prostě PHP takovou úroveň kontroly nemá. Můžete to udělat nějakou zase magii, třeba pomocí nete objektu, že si to nějak usetnete, ale to prostě není v rámci výrazové schopnosti toho jazyka jako čistý způsob, jak tam tu závislost předat. Prostě je to až ten prostě poslední způsob, jak tam tu závislost dostat. No a pak tu máme poslední způsob, jak dostávat závislosti do objektů. Všimněte si, jediný rozdíl je v tom, že tady máme public a tady máme private. A jazyk sám o sobě, když tam nepočítáme reflexy, což jako není zrovna dvakrát čistý způsob, nemá žádný způsob, jak tam tu závislost dostat. Jako má pár, ale prostě jsou to hacky. Není to v rámci jako toho zamýšleného použití. A ti, co to takhle používají, tak používají třeba reflexy a říkají, já to dělám proto, abych neporušoval zapouzdření objektu. Jenže tím, že to tam narvete tou reflexí, tak porušíte zapouzdření objektu. Nehledě na to, že nevíte, co ta třída potřebuje ke svému vytvoření, a bez DI kontejneru je prostě nevytvoříte. Takže tohle fakt nedělejte. Není k tomu žádný důvod. Nic si neušetříte. Ještě v rychlosti pár pojmů. DI container známe všichni, doufám, v nete. Je to v podstatě jeden objekt, který má v sobě všechny ostatní objekty, které v aplikaci používáte, a stará se o to, aby jeden objekt se předal tam, kde je potřeba, v závislosti na tom, jak ty objekty ty závislosti vyžadují. DI container má v sobě ty jednotlivé služby a ty služby představují různé implementace a abstrakce. A teď jde o to, že jako z hlediska čistoty by úplně ideální bylo, aby v DI containeru jste měli pro každý interface nějakou jednu konkrétní třídu,
a vždycky jste si vyžádali ten interface a jako nezajímali jste se o implementaci. Jenže jako zase z pragmatického hlediska, to je trošku hardcore, to možná dělají javisti, ale v PHPčku to jako nikomu moc dobře nevysvětlíte, proč to má dělat. Takže většinou se používají jenom ty třídy, jakože se nepoužívají ty interfejsy, interfejsy se používají jenom jako výjimečně, když třeba potřebujete fakt jako vyměňovat ty implementace. A jde o to, že byste pro ten, když pomineme, že tady je potřeba používat hlavně ty interfejsy, tak i ty třídy samotné můžete používat jako ty typy, jakože to berete, jakože to je nějaký rozhraní té třídy, který prostě chcete použít. A pro to jedno rozhraní konkrétní byste měli mít v tom kontejneru jednu konkrétní implementaci, která je preferovaná a která se bude předávat do těch ostatních objektů, když si řeknou o tu nějakou tu třídu nebo ten interface, který tam chcou. Co se týče těch služeb, tak oni jsou v podstatě, si je můžete pojmenovávat a pak si je předávat přes to jméno. A to je jenom jako šum, to je v podstatě jenom hack, to nepotřebujete. Stačí vám prostě autoware, když chcete psát čistý aplikace, to prostě vůbec nepotřebujete, v naprosté většině případů. Stačí vám fakt jenom ty typy a autoware. Jak je to v praxi s konfigurací? Teď už to bude zajímavější trošku. Co se týče konfigurace, tak v netu jsou dvě věci, které se dají konfigurovat, což jsou služby a rozšíření. Služby normálně registrují třeba v konfigu nebo v nějakém rozšíření, a registruje tak, že prostě vyjmenuju tu třídu v té sekci services v konfigu. Všimněte si, že jsem tu třídu vůbec, ta respektive tu službu, že jsem ji vůbec nepojmenovával, protože to není potřeba. Já si můžu říct, že chci ve svých třídách card, jakože košík, a prostě ho dostanu. A nepotřebuji tu třídu vůbec pojmenovávat, respektive tu službu, protože to není prostě potřeba, protože tam je jenom jeden košík v celé aplikaci. A potom máme konfiguraci rozšíření. To je potřeba rozlišovat, protože spousta začátečníků na tom jako vyhoří, že se snaží třeba na té sekci spát do services nebo do parameters. V tom je rozdíl. Oni ty sekce jsou na stejné úrovni. Máte parametry, služby a pak ty jednotlivé rozšíření. A tady v tomhle je rozdíl, že tady registruju službu, která bude pak prostě přístupná v day containeru, a bude se předávat do jiných objektů a já si o ní můžu říct, ne tomu dejkontejneru, řeknu si samozřejmě přes indexy, jo. A tady k tohle je konfigurace rozšíření. Rozdíl je v tom, že to rozšíření to vezme jenom jako nějaký pole a samo si s tím něco udělá. Tohle není žádná služba, já tady neregistruji žádnou službu. V tom je velký rozdíl, protože tady tímhle v podstatě mu předávám nějaký pole konfigurace a to rozšíření si s tím udělá, co chce. Může zaregistrovat služby, nemusí, může to být tam nějaký parametry. Takže to je potřeba rozlišovat. Fajn. Typy služeb. Máme tady jako základní tři typy služeb, které se prostě používají. Máme nějaký třídy s nějakou business logikou, že jo? Potom máme prezentry a potom máme komponenty. Ohledně těch jako tříd s tou business logikou, tak v podstatě, jak jsme se říkali na začátku, konstruktor je preferovaný způsob, jak si říkat o závislosti. Občas se jako třeba je fakt reálný, že třeba nevíte, jak navrhnout nějakou interakci mezi těma třídama, tak použijte setter, aby se ty třídy mezi sebou nějakým způsobem propojily. To je v pořádku, ale jako je to fakt až jako předposlední možnost. A to property injection fakt jako v té business logice, v těch třídách, které jsou jako prostě ta logika té aplikace, fakt není důvod používat, protože jsou to v podstatě ty public properties, které můžou být přepsané a může mít to ten model rozbít. Takže je fakt lepší používat ty metody a úplně nejlíp prostě používat jenom ten konstruktor. Co se týče presenterů, tak presentery jsou v nete hodně specifický, protože z historických důvodů presentery mají nějaké své závislosti a všichni to tak děláme, že si napíšeme base presenter a z toho base presenteru dědíme a pak si třeba napíšeme submodul, který dědí z toho base presenteru, jenže v tom je další base presenter. To je úplně normální, protože nějak se ta aplikace sebe skládá. Zkrátka tak se to používá, všichni tak používají, skoro všichni asi. A z toho důvodu je problém používat v presenterech konstruktor, protože když mám třídy, které od sebe takovýmhle způsobem dědí, tak já bych, když to upravu, tak musím ten konstruktor furt upravovat. Takže je pravda, že konstruktor je zase ta nejčistější možný způsob, jak tam předat tu závislost. Jenže z pragmatického hlediska je to problém. Proto se vymysleli inject metody,
který se volají automaticky pouze na prezenterech. A v podstatě já si můžu napsat metodu na prezenterů public inject třeba entity manager a řeknu normálně zase, jak jsme si ukazili v konstruktoru, si řeknu typ, název proměnné, uložím si nějaké private nebo protected, to je jedno. A presenter factory mi to automaticky zavolá. To stejné, protože se zjistilo, že to fakt nikoho nebaví psát inject metody. Tak se vymysleli property injection, který opět se volají automaticky, pouze v presenterech. Můžete si normálně napsat public property v tom presenteru, zavolat si tam tu inject, dát si tam tu inject language, jak vidíte tady na příkladu, a zase presenter factory zařídí to, že se tam ta závislost dostane. Ovšem je potřeba počítat s tím, že je to public property, není tam na to žádná ochrana, kdokoliv vám to v runtime může přepsat. Ale z pragmatického hlediska je to prostě nejkratší zápis možný a je to jako nejjednodušší, nejpoužitelnější a je s tím není problém. A když se ta třída vytváří, tak se to samozřejmě kontroluje, protože ten date container, který tam jako spolupracuje, tak to zkontroluje ty typy, že to existuje, takže tam máte zase určitou úroveň té kontroly, ale prostě je to public, že jo. Tak je potřeba s tím počítat, ale je to fakt jako z pragmatického hlediska nejpoužitelnější. A co se týče presenterů, tak přibyla taková pěkná novinka, že presentery můžete registrovat do DI containeru jako normální službu a normálně si je konfigurovat. A presenter factory se podívá jako první do DI containeru a podívá se, jestli je tam nějaká třída, respektive nějaká, jako, nějaká služba, která je ten typ, který on potřebuje, toho presenteru, třeba to blok module article presenter, podívá se, je tam, tak řekne prostě dej kontejneru, ať mu ho dá, mohu dát. A tím pádem já můžu konfigurovat ty presentery. Takže třeba úplně jako nejobvyklejší otázka na neteforu u začátečníků, kteří si nabouchají něco do toho, kteří si nabouchají něco do presenteru a do parametrů, tak si říkají, jak z dej kontejneru dostanu z parametrů prostě do presenteru. No a to je prostě špatná otázka, kde získám day container a kde získám ty parametry. To mě vůbec nezajímá. Já si prostě ten presenter registruji jako službu a zkonfiguruji si ho v containeru v konfigu a dál to prostě neřeším. Dostanu to, používám to a nemusím vůbec šahat na ten day container. Nemusím prostě k němu přistupovat jako k service lokátoru. Není potřeba. A ten poslední hlavní typ jsou komponenty. Komponenty jsou super z mnoha důvodů a měli byste používat na takový ty jako znovu použitelné věci. Spousta lidí to baslí v presenterech a je fakt dobrý používat komponenty. A teďka i ohledně těch komponent. Když ta komponenta už v sobě obsahuje taky nějakou logiku nebo nějaký zpracování nebo nějaký signály, třeba formulář může mít v sobě, že jo, samozřejmě. Můžete mít kontrol, co má v sobě formulář, tak potřebujete nějaký modely do ní přidat, nebo nějaký jako 3D s tou business logikou, že jo. A teď v té komponentě. Opět není důvod používat nic jiného než konstruktor, protože komponenta je zase jako na té úrovni, kdy si podědí akorát kontrol, tím získá, nebo formulář a tím získá nějaké chování. A dál to dědit nepotřebujete, takže máte jenom jednu úroveň konstruktoru. Z pragmatického hlediska nedává smysl používat nic jiného než konstruktor. Viděl jsem, že tam zase někdo zkoušel napasovat ty property inject, ale tady na tomhle místě to prostě není potřeba, protože otvíráte si tu třídu takovým způsobem, jakým si ho prostě otvírat nechcete. A ten konstruktor je nejlepší možný řešení u komponent. No a jak si dostanu takovou komponentu do presenteru, že jo? Továrničky všichni známe, určitě jsme všichni viděli superovou přednášku od Honzy Tvrdíka nám z nějaké minulé posoboty. Vytvořím si továrničku, která mě vytváří novou instanci třeba objednávkového formuláře. A teď mi nastává problém. Potřebuji do toho objednávkového formuláře dostat nějakou závislost, nějakou prostě třídu s business logikou. A teď mám jako jednu z možností, mám, že si vytvořím v presenteru zase nějakou property, třeba entity manager, a dám ji prva do toho presenteru a z toho presenteru ji dám do toho order formu. Jenže to je takový to škrábání levý ruky za pravým uchem. Je to složitý a z hlediska jako objektového grafu to prostě nedává smysl. Správně by to mělo fungovat tak, že si ten order form dám do day containeru, řeknu, co potřebuje, a pak presenteru řeknu, že chci, respektive v presenteru řeknu, že chci získat order form nějak. No a od toho jsou nějaký továrničky, že jo. Můžu si napsat normálně třídu order form factory, tu si zaregistruju do day containeru jako službu a pak si vyžádám v presenteru ten order form factory. A díky tomu
si normálně ten order form factory si použiju normálně zase v té továrničce a díky tomu, když se změní závislosti order formu, tak to řeším na jednom jediném místě. To je tady ta factory. Já si v té factory upravím třeba konstruktor, přidám si tam další závislost a přidám ji tady v tom order formu. Nemusím upravovat 10 presenterů, ve kterých jsem použil tu komponentu. No a samozřejmě není žádná ostuda napsat si továrničku. Někdy je to prostě jednodušší, praktičtější, někdy se třeba nemůžete vyznat v konfiguraci. Klidně ty továrničky pište, můžete třeba, David nastřelil pěkný koncept, můžete třeba použít přímo i zpracování v těch továrničkách, nějaký si předávat do těch komponent, to je jedno. Ale NETE 2.1 obsahuje koncept, který se jmenuje generovaný továrničky. A generovaný továrničky fungují tak, že já si napíšu jenom tohle, to je všechno, co potřebuji, napíšu si interface a řeknu, že ten interface se nějak jmenuje a že má jednu metodu, to je v podstatě ten kontrakt, jako který to NETE jako vyžaduje, že takhle to prostě funguje, bylo to definované, že prostě ta metoda se jmenuje create. A já řeknu, že ta metoda create má vrací order form, tam vidíte tu anotaci return a nic jiného dělat nemusím. NETE, když mu řeknu, že chci službu, která implementuje tohle rozhraní, tak díky tomu klíčovým slovu implement, tak ono mi vygeneruje tu třídu, co jsme si tady ukázali. Vygeneruje trošku jinak, ale funguje úplně stejně. A díky tomu já nemusím ani řešit ty závislosti na úrovni té faktory, protože ty závislosti se mě řeší na úrovni té třídy, té order form. A jediný v podstatě rozdíl je v té mezivrstvě faktory, která to vytváří, tu instanci té komponenty. Jinak je to úplně stejné, jak kdybyste si tu order form zaregistrovali jako službu. Jenže order form je komponenta, která může být použita vícekrát. A nedává smysl mít jako službu. Proto jsme si napsali továrničku a továrnička nám ten order form generuje a order form normálně může využívat autovar, může si normálně tady naimplementovat, respektive nakonfigurovat třeba argumenty, že si tam chci předávat nějaký parametr. Opět to není problém. Všechno se předává do toho order formu, ten NETE to za vás vyřeší. A takhle vypadá třeba použití. Normálně si napíšu tu public order form factory, řekne, že si chci injectnout rozhraní a pomocí toho rozhraní si vytvořím pomocí té továrničky, kterou mi NETE vygenerovalo, si vytvořím tu instanci toho formuláře. Ještě je dobrý třeba, když to chcete ten formulář nebo nějakou komponentu použít na více místech, tak nedávat jako ty různé přesměrování přímo do toho formuláře. Protože když dáte to přesměrování do toho formuláře, tak tím v podstatě říkáte, že ta komponenta může být použita jenom na tom místě, kde počítáte s tím přesměrováním. Když ale to přesměrování vyřešíte až na úrovni tady té továrničky, tak tu komponentu můžete používat na 10 místech. A z 10 míst se může chovat jiným způsobem a může přesměrovat na jiné místa. Samozřejmě si můžete definovat i vlastní události a nějak to strašně zkomplikovat, ale prostě jde o to, že tímhle si ještě zvýšíte znovu použitelnost těch továrniček. Už s tím, že jdou strašně jednoduše konfigurovat, kopírovat z místa na místo a prostě ta znovu použitelnost je skvělá. Fajn. A teď si v rychlosti řekneme jenom ty rozšíření. Když v NETE existuje koncept rozšíření, to už jsme. Nejsem si jistý, jak je to tam dlouho, ale hodně se to uchytilo a když píšete rozšíření, tak v podstatě tam to je jakoby takový jako neon, config neon, jak máte config neon, ale nemáte samotný config neon, který byste museli nějakým způsobem inkludovat do toho globálního. Máte prostě třídu, která za vás řeší strašně moc věcí a vy jediný, co uděláte, tak vezmete tu třídu a zaregistrujete ji jakože do toho NETE, že ji tam chcete mít jako rozšíření. A ta třída může registrovat služby, upravovat služby, může nevím, nahrazovat služby, může upravovat přímo ten day container vygenerovaný nějakého strašného ohekovat, což je taky super hodí. Takže prostě používejte ty rozšíření, když píšete rozšíření. Jak vypadá dobrý rozšíření v NETE? Dobrý rozšíření v NETE používá Composer, to je naprostý základ. Druhá základní věc je používat Compiler Extension, kterým v podstatě nedefinujete všechny služby, který to používá. A ten uživatel, co používá to rozšíření, tak jediný, co udělá, že vezme to Compiler Extension, který jste napsali, a registruje ho do NETE. A má prostě vyřešený, dál to neřeší. A protože, jak jsme si ukázali na začátku, ta sekce NETE, ona přijímá nějaký parametry, tak zase to rozšíření může přijímat nějaký parametry. I samotný NETE je konfigurovaný pomocí Compiler Extension, pomocí rozšíření. Jsou v něm napsané všechny služby a můžete to modifikovat, jak chcete.
Takže máte, jo, jednoduchá registrace, což je díky tomu Compiler Extension. Dobrý je mít nějaký dobrý výchozí hodnoty tého nastavení, aby člověk nemusel přepisovat půlku konfigu, aby mu to začalo nějak fungovat. A taky je dobrý ty parametry v tom konfigu nějakým způsobem validovat, aby tomu uživateli to zase dobře používal, když to rozšíření píšete. Tak to by bylo v rychlosti DIčko v NET 2.1.